Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané 10, modrý kruh, pokračujeme druhým cvičením. Ale cvičení jsou opět slovní úlohy. Zvládli jste samostatně ty slovní úlohy ve cvičení 1. Tak proč byste nezvládli samostatně úlohy v tomto cvičení? Prosím, přerušte video, vypracujte cvičení, no a sejdeme se, abychom si porovnali svá řešení. Tak dejte se do práce. A no to, tak, slíbil jsem řešení, tak tady to řešení je, ještě si ho trošku zvětšíme, aby ho viděli i žáci vzadu v poslední lavici. Co jste udělali nejdřív? Uhum. Přečetli jste zadání, takže přečti, utvoř otázky a odpovědi, počítej a napiš. Tak, takhle jste to přečetli, no a teď jdeme číst. Táta veze deset bedínek, čeho? Kaštanu. Mhm. Takže ještě jednou tu první větu. Táta veze deset bedínek kaštanu. Pět bedínek kaštanů u lesa vysype. Pozor na čtení předložky. U lesa, ano, dohromady. No a nyní jste si řekli, na co se zeptáte? Kolik? bedínek, tátovi zůstalo potom. Ano, tak jak to vypočítat? No, měli jich 10, takže jste znázornili 10 prázdných koleček. Ale 5 bedínek vysype. Jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou. Toto znázornění jste potom zapsali příkladem 10 minus 5 rovná se 5. No a už víte, kolik tátovi zůstalo bedínek? Ano, mu 3, zůstalo mu 5 bedínek. Málem jsem se přeřekl. No a tady byla trošku připravená kratší odpověď. Táta pak má 5 bedínek. To, co jsem říkal předtím, před by se sem asi nevešlo. No, to byla první. Slovní úloha a teď ta druhá. Čteme. Adam veze pět pytlů sena. Dva pytle sena u krmelce vysype. Měl pět pytlů, dva vysypal. Kolik pytlů sena Adamovi zůstalo? Pět a vysypeme jeden, vysypeme druhý. Zapíšeme příkladem. 5 minus 2 rovná se 3. Adamovi zůstalo, zůstali, abych mluvil česky, tři pytle sena a tady máme předepsanou, kterou vy jste doplnili odpověď. Adam pak má tři pytle sena. Zvládli jste to? Aha, tak ty předešlé slovní úlohy ve cvičení 1 byly na sčítání a tyhle byly na očítání. Takže už dokážete vyřešit slovní úlohy na sčítání i na odčítání.